Tak ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska pro vás mám týden s knížkou a než teda se přesuneme k těm knížkám, tak bych vám ráda řekla možná několik informací, možná jenom jednu, ještě si nejsem jistá, takže možná tohle video bude trošku delší, tak se připravte. Už v minulém videu jsem říkala, že týden s knížkou bude teda jednou za 2 týdny, což teda platí, protože pro mě je to takové optimální. Za ty 2 týdny, jako většinou to je tak, že týden z toho čtu, týden moc ne, protože ono to hlavně to závisí na škole a na tom, kolik máme testů, nebo třeba jaké je počasí a jestli chodím ven a tak. Teď vlastně o tomhle víkendu jsem byla v Praze, takže tam jsem skoro vůbec nic nečetla. Jako brala jsem se sebou 2 knížky po čtečku, ale to já vždycky jako si říkám radši víc než míň. Protože si jsem na 100% jistá, že kdybych si vzala třeba jenom 1 knížku nebo žádnou, tak bych měla tolik času na čtení, jo, takže tak. No a teď taková informace. Napadlo mě točit kromě knižních videí ještě jiná videa. Já vím, že takový nápad už jsem měla několikrát a už několikrát jsem říkala, že bych chtěla natáčet vlogy, různé scénky a videa a všechno. A nikdy nedošlo jakoby k realizaci. Měla jsem ten jiný kanál, kde jsem natáčela teda vlogy, asi byly 2 nebo 1, teď nevím. Moc dlouho mi to nevydrželo. Těch knížek je to taková jako jistota, pořád je o čem natáčet, těch knížek je tolik, že prostě pořád mám o čem mluvit a knížky miluju, takže mě to baví a mám pro to jakési nadšení. No a mě napadlo, že bych natáčela jakoby o kosmetice a oblečení. Jako jo, možná si řeknete, že se to ke mně nehodí, protože já nejsem taková, že bych se oblíkala jakoby podle nejnovějších trendů, že prostě celý svět bude nosit žluté kalhoty, tak já si taky vezmu žluté kalhoty. Ono to je většinou spíš tak, že když celý svět nosí žluté kalhoty, tak já si schválně vezmu ty kalhoty modré. Takže se snažím jakoby vybočovat z davu. Ne vždycky to jakoby funguje, ne vždycky to jde poznat. Většinou teda nosím oblečení černé, to je jako prostě černá je moje barva. Ale myslím si, že i přesto bych vám měla co říct, navíc jsem holka, takže prostě k tomu jakoby prostě mám nějaký cit a měla bych o čem mluvit, i co se týká té kosmetiky a myslím si, že by to bylo fajn prostě proložit jakoby tenhle kanál i jinými videí, takže by mě mohlo sledovat více lidí, dejme tomu. Možná, že by si každý našel něco. Většinu těch plánů bych teda asi zrealizovala o prázdninách, nebo začala bych o těch prázdninách, protože bude čas, doufám. Ale jinak i přes ten rok jako bych chtěla nějaké takové videa, takže mi určitě napište, jako jestli by vás to hodně otravovalo, když teda mám jakoby knižní kanál. A nebo jestli byste třeba takové videa uvítali, popřípadně co byste teda už chtěli vidět. Ale samozřejmě od těch knižních videí neupustím, to bude jakoby hlavní náplň a priorita tohle kanálu. No a teď už teda jsem týden s knížkou. Mám tady teda 3 knížky, 1 přečtenou, 2 rozečtené a 1 časopis. První vám teda ukážu ten časopis. Je to teda Blesk a je to speciál Příběhy z pekla, protože asi jako jste teďka zaregistrovali a mluví se o tom úplně všude. Momentálně je to 70 let od konce druhé světové války, konkrétně teda 30. dubna, což bylo teda minulý týden, bylo osvobození Ostravy a 8. května, což bude teďka státní svátek, konec druhé světové války v Evropě. Já jakožto člověk, kterého druhá světová válka hrozně zajímá, tak jsem tohle musela mít, je to teda speciál Blesku. A je to celé věnované vlastně koncentračním táborům a druhé světové válce. Je tam něco o Hitlerovi a jeho jakoby nohsledech, nebo jeho pravých rukách, dalo by se říct. Ale většina teda je věnovaná lidem, kteří přežili nějaký koncentrační tábor, nebo přežili pochod smrti, nebo přežili pouze teda třeba pracovní tábor. Těch lidí je hodně. Já jsem se dívala jako hodně, no. Jako hodně zas ne, ale je jich dost, takhle. Většina z nich už má teda kolem 80-90 let a je prostě neskutečné, že jsou ochotní i po tolika letech jako se o tom bavit a něco nám sdělit. Jsou tam s nimi rozhovory, jsou tam jejich zpovědi, pravdivé. Je to zajímavé, je to hodně zajímavé a jako jeden ten příběh docela byl takový i silný. Já zase to prožívám trošku jinak asi než ostatní lidi, ale je to zajímavé. Tak a teda teď k těm knížkám. V rámci teda 24-hodinového čtecího maratonu, který jsem si dala, tak jsem přečetla teda, no za ten den jsem nepřečetla žádnou knížku, ale dočetla jsem ji hned potom. A ještě bych se ráda vrátila k tomu videu. Jako mě nevadí, že mi dáváte dislajky a teď nechci opravdu, aby to vyznělo nějak blbě, protože u každého videa mám buď žádný nebo jeden, což jako je takové, si myslím, jako, že optimální, že prostě vždycky ten jeden člověk se najde, který se musí rypnout a který ten dislike dá, to jako jo.
Ale u tohohle videa z toho čtyřicího maratonu mám jakože... Není to nějak strašně velké číslo, jo? Prostě jako jenom 3 dislajky. Ale za na druhou stranu si řeknu, že mě to trochu mrzí, protože já se jakoby s tím štvu. To video jsem stříhala docela dost dlouhou dobu. Teď ještě v průběhu dne jsem vám to natáčela. A tak mi to přijde takové jako prostě, že to neoceníte, nebo že prostě jako ten dislike dáte jenom proto, že já nevím, jestli to je kvůli toho nápisu, který tam mám. A já už jsem se za to omlouvala několikrát a opravdu se jako snažím s tím něco dělat, ale v nejbližší době to asi jako neklapne. No a tak jsem se chtěla zeptat, jakože nevadí mi, že mi ten dislike dáte, já to chápu, ne každému se to líbí a prostě vážně ten znak tam štve i mě. A opravdu to chápu, ale byla bych ráda, kdybyste, když už ten dislike dáte, tak mi napsali do komentářů, co vám vadí, co se vám nelíbí. Protože když to nebudu vědět, tak to nebudu moc zlepšit, že jo. Takže bych byla ráda, kdybyste mi to do komentářů napsali a jako kritiky se rozhodně nebojte, protože já se jí taky nebojím. No a teď už teda ta knížka, kterou jsem přečetla, je to teda Krásná katastrofa. Já jsem tuhle knížku měla rozečtenou hodně moc dlouho, na začátku jsem se sekla, protože mě to tam nějak přestalo bavit. Každopádně je to prostě to samé. Erotický román v dnešní době, co byste čekali. Připomíná mi to strašně moc knížku Hry hráče, kdy prostě úplně namakaný kluk, který střídá holky jako ponožky, si prostě vybere jednu holku, náhodou se do ní šíleně zamiluje a prostě si řekne, že ona bude ten cíl. Ta holka mu to nebaští, protože ta holka je většinou taková, není moc výrazná, není taková jako otevřená těm klukům. A prostě ta holka jako mu nevěří, protože jako když ten kluk prostě vystřídá za týden 20 holek, tak jako věřte mu, že jo. No, bylo to hezké, mně se to strašně líbilo, určité scény byly fakt dobré, i jako určité pasáže a tak, ale ten konec mi přišel přehnaný jako fakt hodně. Ten konec byl tak sladký, že takhle nekončí žádné romantické komedie a to, co oni udělali, tak to přehnali a to jako ten konec se mi fakt nelíbil. Každopádně na to musím napsat recenzi a pořád ještě nevím, jak tu recenzi jako sepíšu, takže vám určitě potom někam dám odkaz. Jinak... Jo, tady jsem si zatrhla jednu takovou, jeden odstavec, který se mi moc líbil, takže ten určitě do recenze dám. Každopádně vyšel i druhý díl, co se jmenuje, myslím, Učiněná katastrofa a je to právě psané z pohledu Travise, jmenuje se Travis, že? Doufám, že... Jo, Travis. Je to psané z jeho pohledu. Takže zase jako jsem strašně zvědavá, jako jak to pojal on, jak nad celou tou věcí přemýšlel, ale moc se mi do toho nechce, protože je to ten stejný příběh, akorát z jeho pohledu. Že vlastně stejná knížka, no, ale tak jako uvidíme. Jako nebyl to zas takový zázrak. Další dvě knížky jenom v rychlosti. Tou první teda, kterou budu číst, je teda Obraz Doriana Graye. A to se vlastně dozvíte i v Tobiáru na květen, který bude v nejbližší době. Tak se dozvíte proč, každopádně já o tom musím mít referát do školy a jako jsem na začátku a profesor furt jakože jo, to stihneš, nevím jak, ale musím to stihnout. A poslední knížka je teda Červený vrch, jsem na straně 130, takže jako v nějaké jedné třetině, skoro polovině dejme tomu. Upřímně je to dobré, je to hodně dobré. Ale čekala jsem od toho víc. Čekala jsem více akce, možná větší popis těch zombíků a toho zla a hlavně více napětí a takového toho, že se od toho nebudu moc odtrhnout. To jsem od téhle knihy čekala, všichni ji strašně chválili, i ty recenze, všechno, jo? Ale jinak je to dobré, hodně se mi to líbí, je to vlastně psané z pohledu 3 postav, což já nejsem zvykla, zvlášť když ty postavy jsou každá na jiné straně, dejme tomu republiky, nebo prostě jsou daleko od sebe a každý prožívá ten svůj příběh. Já teda myslím, že se na konci asi setkají, to jako nevím, to se tak jako myslím, ale je to zajímavé. Z začátku mi teda trvalo, než jsem se jakoby do těch postav žila, kde každá vlastně a co a jejich problémy a starosti a tak. Je to hodně zajímavé, moc se mi to líbí, ale fakt jako jsem čekala větší akci, takže doufám, že ta akce jako přijde. No a to teda je pro tenhle týden s knížkou všechno, takže takhle, jasně, takhle vidíte 3 knížky a časopis. No a určitě mi napište zase do komentářů teda, co z toho jste četli, jak se vám líbilo a tak dále. Napište mi teda, jako jestli vám něco vadí na těch videích, nebo na tamtom videu, co vám vadilo, jo.
a napište mi, co si myslíte o tom novém typu videí, který bych chtěla natáčet. No a to bude teda všechno. Příští video teda bude wrap up a to be our na květen. Takže se určitě máte na co těšit. Ahoj!